Dobrý den, nacházíme se v Opavě, kde jsem si pro vás připravil do nabídky byt dispozičně řešený jako 3+1, tak se na to pojďme podívat. O parkování tady není nouze. Zaparkujete tady vždy úplně bez problému. Tak co na to říkáte? Líbilo se vám to? Jestli vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Velice rád vás přivítám na prohlídce. Nasledanou.